děvče a to děvče. A to vole. A to, ne, to tak bude vlk teďka koukat. A to děvče je doma koukala. Bude z babiče se nes víno a chleba. To je bábovka. A nikde se nezničil. Ale jak šla, tak za zatáčkou stojí vlk. Aha. A ptá se, kam jdeš, čerpidá perkolko? Babičko, ještě koláče a víno. Já tak mám mít jdu. Ahoj, jsem pan. Můžu to nám dát. Ahoj. Hele, Bleko. Takhle se to dělá, víš?